Je 3. listopadu roku 2016. Jedeme s našimi přáteli do Amsterdamu. Strávíme zde 4 dny a my pak odletáme do Benátek, kde na nás čeká loď, kterou poplujeme do Jižní Ameriky. Naši přátelé se pak z Amsterdamu vrací domů. Škoda. Vytováváme se v hotelu Chess, který stojí vedle stadionu Ajaxu Amsterdam, který byl postavený roku 1996 a byl považován ve své době za nejmodernější stadion na světě. Takže připijám na zdravě vaše, kto je spitý, skáče, skáče, mám dobrou náladu, a ľudia kričia, Amsterdam, každý z nás... Strádá nějaký jednoznačný symbol. Chybí mu dominanta, kterou by si každý představil, když se vysloví jeho jméno. To, co ale všechny přitahuje, je atmosféra těchto Benátek severu. Město na vodě má pro každého něco. MC z nevidím jsou jako presvitný, na hajzli ťahají, bělí šit nedýši, daj jim čas, vrátě se smelí a veliký, necítě, že mají osrané tenisky, panáky tekily, panáci debily, ukážu tě, jak se za prachy seli, ryť myslíme penismi, usudu. Město Amsterdam bylo vybudováno v okolí řeky Amstel. Místní potřebovali klidný a bezpečný přístav, kde by mohli překládat zboží z námořní lodi na říční, řeku tedy přehradili. Hráz pak dala jméno městu, které kolem vyrostlo, Dam, tedy hráz, na řece Amstel. Amsterdam. Amsterdamu se nachází 50 různých muzeí. Kdo by řekl, že nás zaujme právě tohle? Večírov v hlave staví, v ruke cígo, v ruke absin. Myslíš len na Red Light District dnes. Zmysli, zmizli, vypni. Mozok chce sandblaster, hudba je moja planeta. Každý má svoj Amster, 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 Amsterdam. Drum and bass, reggae, rap, grindcore, trash, punk's not dead. Cítím pop art jak Keith Haring, buď som Warhol alebo blázon. Najlepšia droga, ktorú poznám. Súhlasím s Ríšom, je čistá hlava, dnes ju vyčistím do dna. Amsterdame až do rána. Letím nocou jak sokol, prinášam správy jak posol. Pocity, čo sa nedajú vtesnať do slov. Zapol som inštinkty, vypojil mozog. Z neho biele Nike, z neho biele triko. Bledo modré oči v hlave, čierno čierne psycho. Svet je ako vúva, ja som práve vnikol. Ďalší bar, ďalší van, ďalší panák, ďalšie pivo, prines mi Heineken. A rozvon tie boky sú nádherné. Statistiky tvrdí, že každý čtvrtý turista mladší 25 let, který přijde do Amsterdamu, tak činí především kvůli dostupným drogám. Amsterdamské coffee shopy mají vyšší návštěvnost než muzeum Van Gogha nebo místní kostely a ročně jeden coffee shop prodá nejméně 100 kg kanabis. Down the town gets dark and I walk alone down the street. Them
mountains are shining and ladies are trying, but right now I'm not in need. Když se podíváte na baráky v Amsterdamu, máte pocit, že je tady nějaký problém. Všechny jsou různě nakloněné. Ve vyšších patrech domů běžně najdete šikmou podlahu. Domy se opírají jeden o druhý a tvoří neoddělitelný celek. Ne všechny nakloněné stavby však znamenají starosti majitele. Mnohé budovy dříve sloužily jako sklady a protože nebylo možno vynášet zboží nahoru po úzkém točitém schodišti, vytahovaly se do horních pater pomocí jednoduché kladky umístěné pod štítem domu. A aby se neponičila fasáda, domy se stavěly trochu nahnuté dopředu. Tohoto praktického nápadu dodnes využívají obyvatelé horních pater, když stěhují nábytek či potřebují dostat do svého bytu něco těžkého či velkého. Téměř na každého obyvatele, včetně kojenců, tady připadá jedno kolo. Bicykly tu mají výsadní postavení. Mají téměř všude přednost a mají dokonce svá obří několikatipatrová parkoviště. Přes historický střed města se na kole dostanete zaručeně rychleji než třeba tramvaj. Vítejte v Amsterdamu, hlavním městě kol. In Amsterdam, everyone seems so friendly. But at night, try not to roam the streets alone. Roam the streets alone. Round every corner, corner. Jak vypadá typické zdejší kolo? Trošku jako Ukrajiny, jak se říkalo těžkým bicyklům, které se k nám dovážely za socialismu. Amsterdamu to jsou gazele, taková je tu nejčastější značka. Red Light District, čtvrť červených lucern, nachází se ve středu Amsterdamu. Pracující dívky si pronajmou malou místnost s obrovskými okny podél kanálu a bočních ulic a flirtují s kolem jdoucími a jsou doslava uzařovány červenými světly. Nepracují pouze v noci, ale během celého dne. Ten, kdo zná Amsterdam, který žije a sní, který pije a jí, jo, ten zná Amsterdam. Znát můj Amsterdam s jeho mariňáky, tak jak já ho znám. 40 km od Amsterdamu se nachází město Volendam. Toto malé město má jen 20 000 obyvatel. Přesto z něho vyšlo mnoho nizozemských populárních zpěváků. Jejich hudba je trošku posměšně nazývaná palingsong, tedy zvuk úhořů. Specifická atmosféra tohoto místa s centrem plných úzkých křivolakých uliček postavených zřejmě bez předem určeného plánu, přezdívaných bludiště, staré domy a celková atmosféra rybářského přístavu inspirovala mnoho umělců, kteří sem od roku 1880 začali jezdit. Mezi jinými tu pobývali například Pablo Picasso či Renoir.
historická vesnice obytných a hospodářských staveb z oblasti severního Holandska v Nizozemsku dokumentuje historii jedné z nejstarších průmyslových oblastí Evropy. Osada dává jedinečný dojem, jak vesnice musela vypadat v 17. a 18. století. Je zde soubor typicky zelenobílých dřevěných domů a mlýnů s původními dílnami na výrobu dřeváku a síru. Loučíme se s Amsterdamem. Letíme do Benátek, kde nasedáme na loď a začínáme naši cestu do Jižní Ameriky.